Takže přišel jsem ke zříceninám hradu Homolé, který stojí při cestě Vzdušník zdroj do Kudova zdroj. Vznikl v polovině 14. století za Týčka Paneriče. Za husitů byl zničen. Tento hrad vlastnilo také během jeho existence mnoho českých šlechtických rodů. Díváme se zde na pozůstatek kulaté věže. Takový střep její. Tady na areál hradu, kde v současné době zřejmě už nezůstalo nic jiného, kromě této části obvodové hradby. Je tady taky takovýto přístřešek. Tady se stále díváme na onen pozůstatek kulaté věže. Nachází se na vysokém kopci, který je vlastně nahoře jakoby do špičky. Zřejmě odtud také pochází jméno Homole. Na těchto místech se zřejmě kdysi nalézal palác. Když ještě obcházíme, tamhle vidíme další nějaké terénní nerovnosti, zřejmě po dřívějších stavbách. Takže teďka jsme tady kousek před Hronovem, díváme se, vlezli jsme do jednoho bunkru, co tady je, nebo dělostřelecká tvrz. Je to jedna z takových větších, není to takový bublik, jako je na Hostí Bejku. Takže tady to je vršek toho bunkru, tady se díváme dolů, kde jsme šli ještě v opatro níž a ještě zřejmě dál pokračovali nějaké chodby hloubš, kam už jsme bohužel bez pořádného světla nemohli. Je jich tady v polích, kde je, jaký je takovýhle lesejček, tamhle ten nebo tamhle ten, tak tam bývají tyhle ty bunkry, tamhle je například jeden. A jsou tady tyhle velký a jsou tady i takový ty malý bobečky, jenom jenže třeba jsme k jednomu chtěli jít a ten byl v soukromý zahradě, takže jsme se tam nedostali. Takže teďka se nacházíme v Hronově a díváme se tady na nějakou věž městského opevnění. A budeme pokračovat dneska až do Teplic nad Metují, kde chcem kempíkovat a zítra potom přijet do Polska. Čas, ani bychom si neměli kam dát kola a postupujeme dál na naší cestě do Polska. To je nějaký vesnice z Doňov těsně před hranicema s Polskem a tady nás zaujaly tyto zdi. Nad ním již teda v současné době stojí úplně rozpadlý statek, ale tadyhle se můžeme podívat na tenhle ten útvar, což je nějaká bašta půlkruhová, která vybíhá mimo ty hradby další, které tady jsou. Tady se můžeme podívat do jejího interiéru. Je vidět, že má podobu půlkruhu. No a tady potom je ten statek rozpadlej. Tady se nacházíme v nějakém sklepě. Jehož spodní část, jak vidíme, je vystavěna z kamene. Je tady všude teda nepořádek. Vidíme klenuté stropy.
Stejně se jednalo o nějakou tvrz. To zjistíme až doma. Takže přes příkop přicházíme k zříceninám hradu Radosno. Příkop odděloval šíji, která dále potom spadá dolů od vlastního hradu, který se nachází zde. Takže hrad byl založen ve 13. století za Bolka I., což byl nějaký zdejší asi král. A v roku 1497 byl potom dobyt a již nebyl obnoven a zůstal v ruinách, na které se teď jdeme podívat. Vidíme zde takto odkryté nějaké přízemí, zřejmě paláce. Mohlo se také jednat o sklepní prostory. A půjdeme se tam nahoru podívat k hradní věži, která se zachovala na nejvyšším bodě hradu. Jde zpět do palácových prostor, respektive do jejich buď sklepů nebo přízemí a na věž. Opět nějaké prokopané části. A tady takto vidíme hradní věž, která se dochovala docela do značné výšky, aspoň takových 5-6 metrů, a dá se vstoupit i do jejího areálu. Tamhle pod námi se nalézal ten palác. Teď se díváme na věž z druhé strany, kde její zdivo zůstalo takto celé neporušené dírou. Porušené samozřejmě je tady ještě dolů do hradního příkopu, který vidíme tamhle, jak obíhá hrad dokola. Takže díváme se na pozůstatky hradu Rogověc, který vznikl počátkem 13. století. V roku 1392 přešel do rukou králů českých a v 15. století ho Matyáš Korvín nechal na rozkaz zbořit, aby se zde nemohlo usídlit loupeživé vojsko. Tady vidíme terénní věrovnosti, zde se zřejmě nalézala nějaká věž a tady potom pod náma kopou nějaký zřejmě ochránci hradu, jako to bývá u nás, odkrývají zřejmě základy paláce, na ty se půjdeme podívat. To je tamhle. Tady se ještě díváme na pozůstatek zdiva věže. Takhle se to obejdem. Tady nahoře nad náma se nalézá ten hrad. Vidíme, jak tady dolů sypou hlínu, odkrývají nějaké věže a snad hrad bude potom lépe čitelný. Takže nacházíme se nad Záhořím Slezským a díváme se na areál hradu Grodno, který zde stojí na vrcholu. Vidíme nějakou starší jeho část se zříceninou paláce. Tady dole vidíme vybíhat
bašty z Hradeb. Takže ty bašty vidíme tady. Bohužel jsme se tam dostali dneska už až v 8 hodin. Takže areál hradu je zavřený. Teď tam akorát před náma vběhli nějaký šermíři. Takže se můžeme jenom takto obejít. Podívat se na jeho pozůstatky. Tamhle uvnitř vidíme zbytek paláce. Který je potom vidět ještě odsud. I když nám tam svítí sluníčko teďka, ale zřejmě v druhé straně ještě vidíme jeho pozůstatky. Ať se snažím sebe víc, tak sluníčko je silnější než naše kamera. Takže na palác se dívám teďka, když jsem vylezl na hradební zeď. A tady do příkopu. Tady vidíme opěrný pilíř. A tady se díváme opět přes hradby, táme na vybíhající polokruhovou baštu. A tady na hradní palác, který se nad námi takto rýsuje. Tak a tady na druhou stranu od starého paláce vidíme na konci takovou kulatou věžičku, hradby a ještě jednu věž, potom hradní palác, novej, tamhle starý hradní palác a tady vidíme takto nějaký bastion opevněný. A tamhle potom vlastní velké hradby, za nimiž se skrývala stará hradní část. Takže díváme se na zámek Ksiaš, který se nachází kousek od Valbřichu. Jako hrad byl postaven ve 13. a 14. století, zřejmě na přelomu za Bolka I. Roku 1634 byl vypálen a potom byl pouze občas udržován. Roku 1927 začala probíhat rekonstrukce, která hrad uvedla do současného stavu. Tady se díváme na nějakou buď opravenou starší část nebo romantickou přístavbu. A na park. Tady se nacházíme na nějakém takovém kraji, se potom vchází do zámku. Tady se jmenuje zámek v Prodejně. Nějaký další prostory, kasa, kde jsou tady antiky. A teď, když jsme vyšli z toho staršího dřevěného paláce, tak se díváme tamhle dopředu na nějakou přístavbu, která symbolizuje, nebo ne symbolizuje, která představuje bránu s dvouma takovýma věžema po kraji, kterou se vchází dovnitř. Zřejmě je to hotel, jak jsme se tady dočetli. Je starý palác a terasy pod hradem.
jemu. Tak a takto kolem hradeb, které obpínaly hrad až i s tou jeho představbou vlastně. Jdeme nebo jdu ke kolům, který máme tamhle. No tak když jsem neřekl špatně. Takže tady se díváme na hrad z dálky, kousek přes údolí. Takový vyhlídky, která tady je na skále. Vidíme jeho centrální věž a tady ty přístavby. Tady je potom park mezi a tady na kraji je ta brána, která zřejmě v sobě nese hotel a ubytování možnost. Takže přišli jsme k hradu Starý Ksiaš, který stojí v blízkosti hradu Ksiaš, kde jsme byli před chvílí. Jedná se zřejmě o jeho předchůdce. Díváme se na něj, takže jeho historie je samozřejmě asi spjatá s historií toho novodobějšího. Asi mu předcházel. Vidíme, že potom po nějaké době byl romanticky upraven. Stal se z něj vlastně takový altán, který je tady nad námi. Díváme se teďka na ty schody, které jsem viděl předtím před příchodem do hradu. A jdeme to po cestě okolo hradeb k zábradlí. Takovouto krásnou chodbou, tesanou do skály, vidíme nádherně oblouky za sebou jdoucí z pohledy ven. A vycházíme touto chodbou zřejmě do nádvoří bývalého. Vidíme zde palác, tady to byla zřejmě kulatá věž. A takto vcházíme dál. Tentokrát do nádvoří, kde vidíme pozůstatky i portálů kamenných. Tady zřejmě se navézal hradní palác. Tady opět vidíme pozůstatek nějaké kulaté věže. Dneska nám trochu prší, podruhý lilo, já jsem teďka zmoknul trošku po cestě, ale za tady ten hrad to stálo. Stále se díváme na pozůstatek nějaké věže obrané, která stála v čele hradu. Tady jdeme na takový výběžek, stále obehnaný hradbami. Na konci zřejmě stávala také nějaká strážní věž. V
No a tou cestou jdeme znova zpátky. Za chvilku se nám začne objevovat ruiny hradu. Ty jsou tamhle nahoře. Teďka k ním přicházíme. Věž opouštíme, opět se stoupíme dolů do chodby. A chodbou s takovýmito okýnky. Opustíme hrad. Starý Ksiaš. Kniaš, takhle nějak to říkají Poláci, takže nikdy jsme se úplně nedomluvili, co vlastně chci po nich. Všude v okolí tady vidíme příkop, který byl zřejmě tam na té straně vyzděný. Tady se přes příkop díváme ještě jednou zpátky do areálu hradu.